Strana 45, cvičení 1. přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Pustíme se do slovní úlohy A. Ze dvou míst vyšli současně proti sobě dva chodci. Každý z nich šel rychlostí 5 km za hodinu. Jak dlouhá byla cesta mezi těmito místy, když se potkali? po hodině a třiceti minutách. Aha, takže pozor, tohle to si musím trošku načrtnout. Tak, dva chodci. Jeden vychází třeba tady z bodu A, druhý vychází z bodu B a oba jdou rychlostí 5 km za hodinu. Takže ten první ujde za tu hodinu 5 km, a ten druhý za tu samou hodinu také 5 km. Takže za tu jednu hodinu, tady jedna hodina, se oba dva k sobě přiblíží o 5 plus 5. Kilometru, to je 10 kilometrů. Takže za hodinu se k sobě přiblíží o 10 kilometrů. Jenže tady je 1 hodina 30 minut. Jenže 30 minut, když to napíšu zlomkem, to je vlastně jedna polovina hodiny. Hodina má 60 minut a 30 minut je polovina. Takže já vlastně z těch 10 kilometrů chci vědět polovinu. Děleno dvěma. To se rovná 5. Takže za 30 minut, čili za půl hodiny urazí k sobě. Přiblíží se zase o 5 kilometrů. No, a když to dám dohromady, takže za jednu hodinu. 30 minut se k sobě přiblíží o 10 km plus 5 km, čili 15 km. No, a v tuto chvíli vím, jak dlouhá byla cesta mezi těmito místy. Je to 15 km. Podívám se na řešení. Cesta byla dlouhá 15 km. Jo, podobný postup je tady, takže fajn, tohle to vypadalo na začátku trošku náročněji, ale když jsem si to načrtnul, hned se mi to lépe počítalo. B a C, no, na to se podíváme, na ty slovní úlohy se podíváme na dalších videích.